Čus lidi, dneska vás vítám u tohle z toho videa a zase jsme u Poppy Playtime a teď jdem bohužel do školy. Co? Nejdem do školy? Jaha, musím udělat tohle. OK, ještě nejdem do školy, to jsem zapomněl v minulém videu dělat. A tak tenhle ten kabel, tu kabel, natáhneme až sem. Já mám pocit, že jsem to v minulém videu dělal, ne? To je jedno. Každopádně já vím, že se můžu jít. Skulky, no do prdele. Mají zas vůbec se netěším do školy. Jak v realitě, tak tady. OK. Nemůžu to nějak vypáčit, že bych to tam rovnou nějak ofejkoval. No. Ty vole. Do školy se vůbec netěším. No, ale vypadá to docela creepy. OK. Kam mám to dát? Jsem? Je tady nějaký secret? Asi ne. OK, tady je něco. Tam nevidím baterku. Já do toho musím zavíst baterky. OK. No to mě poser. Protože tady nebude. To bylo jasný. Počkat, ale... Počkej, tam jsem viděl někde tu. Tady byla... Jo, počkat, tady nemůžu. Tady můžu. Ale to je... Co tamhle je? Ježíš, ne, tam nás pak napadne ta učitelka. Počkat, takže... Jak to udělat? Jak tam Miss Delight mluví totálně creepy. Aha, tam se dostanu pro tu jednu baterku. Dobrá. OK, to jsem takhle tady. Nevím, jestli se mám přitahovat až úplně k tomu, nebo stačí nějak jako přibližně k tomu. OK, to máme jednu část. A teď kde vezmu tu druhou? Tady potřebuju tu charge. Neříkej, že ji mám vzít až jako o tom tať. Jako takhle ze začátku. Počkej, už nevím, kde to bylo. Tamhle je jedna. Tak OK, to už mám. Teď kdyby tam zase proběhla. Keď zdalo se mi to, nebo tady někdo bušou s dveřmama? S dveřmi bych měl spíš říct. Prčic. Stihnu to i tak? Jo, stihnu, dobrý. OK, tady mám asi... Já zapomněla, že mám tu masku. O ty vole. OK, tady je to. Taková baterka. A tady jsem přišel.
Tady musím dát tohle, jenže kde to sebrat. Se jako o tam tať. To ne, nebo jo. No, běžím. To si nemyslím, že to dá. Ty vole. Čekat to, že jsem přišel a... To jsem nemůžu. Počkat. Tady je ventilace. Dobrý. Jsem se vyškrábal. Tady proběhne, no. To bylo jasný. Počkej, já teď budu hnedka pod ní, ne? Come on. Počkej, kde to jsem, sakra? Jo, to jsem tady. Tady máme Miss the Light. A do prdele. Tady už bude. No. Come on. Ty vole, jak tady najednou problikávají ty světla. Si ji radši s sebou vezmu. Stejně to nezavře ty dveře přední. Proč musí být... Kamo, proč musí být tak rychle? Ty vole. Ty jdeš tudy, bra. Tam to je creepy, jak svině. Okay. Come on, come on.
Ty vole. Oh, let's go! Na první pokus. Ty vole. Kámo, já jsem tak vyklepaný. Kámo, já když jsem tohle hrál poprvé, ty vole, já byl tak posranej z toho. První pokus, let's go lidičky, ty vole. Já už ji sebralo rovno teď. Protože teď nebudu mít sebranou, ne? To bylo jasný. OK, flare guna. Tak to mám už flare gun. Tuhle tu odskakovací a pak ještě tuhle elektrickou. OK, to jde. OK. My jsme najednou v takových dolech. O, karta. Si ji tam dám, ale to je jedno. Stejně si ji nebudu poslouchat. OK, tamhle. Tahle ruka. Jsem to řekl trochu opožděně. OK. Ježiš, teď to bude nějaký puzzle, ne? OK. Boom. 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 A sakra. Tyhle, kam až jsem spadl. OK. OK, dobrý. Tam co tady je sakra za velký puzzle. No ty vole. Já tamhle jsem už byl. Bum. Tady bych umřel na full damage. Tak počkat. To do taka sem. Tak. Čekej. Jo, no to je na druhé straně. Tak. Tohle nasměruju takhle tam. Tohle. Takhle semhle. Bum. To teď tak. Tam. A tohle takhle tam. A tohle tam. OK. A teď by se ten výtah měl zapnout. Jo, dobrý. OK. A teď kam? Sem. Co to je tamhle? Prototyp odhalení. Ne, samozřejmě vím, že to není prototyp. Alketab. OK, to je asi nějaký tam monument. Hehe, zmrděčku. Kam co? Jsem... Hehe. Ti rozkvařím. To je jedno, prostě ti rozstavím mozek. Bra, levitující flera. Kam mě by zajímalo, kdyby jsem se fakt na něj kouknul, jestli by se prostě jen tak despawnul. Tam už vidím ruku. Tak nic. Ruku, říkám. Nepřeš toto moc velký světlo. Playhouse, tam vidím. Tam bude Dog Day. To si myslím, já už si to moc nepamatuju. Jo, tady bude Dog Day. Jož, to nerozumilej. Já přemýšlím, že si koupím takovou tu Jotus, kam se ani neumím vyžvejknout. Tvoje neumím mluvit. Koupit takovou Jotus catnapa, takového toho rozbitýho, a nebo toho dobrýho. Kam tady je to jak v prdeli. Good morning. Tyhle jsou otravný. Kdyby takhle ve 4, tam bylo takhle. Co? Kam mám jít?
Sem. OK. To správně. Nejdu správně, samozřejmě, to bych nebyl já, kdybych šel na poprvé správně. O, piggy. Kámo, já jsem se jelek. Ty vole. Get up. Ty vole, oni jsou sice malí, ale mají jumpscare jako docela dobrý. Ok, to se jim povedlo. Kam já začínám tady na doprdu. OK, tentokrát tady není catnap, ale kicking chicken. Nebo chicken kitchen. Já si to nepamatuju. Boom. Tak budu radši stříhat tam, kde si myslím, že se spawnu. O, dokdej! Ten rozmlej. Koukaj, to je creepy, jak se smějou. Jo, tam tati chodíš. Já nemám flary. Dobrý, už tady se sklouzávám jinam. Kde to jsem? Zase jsem tady. Tak počkej. To půjdu takhle sem. Já musím jít na četlých flary teď. Káj, fakt 2 mi nepostačí. OK, to mám jednu. Taky naspíděná. Vy jste takový malý svině. Google. Chtěl jsem říct Google, ale řekl jsem Google. Vole. Když úplně vidíme, jak jdu za roh a nejenom bonec. Kuku. Kam, kde to jsem, do prdele. OK. No, mám saving, tak tady bych to mohl ukončit. A když takhle tady chodíte, tak... A, zabil mě Bobo Fant. No tak tím to můžeme skončit. Nic. A čus. Čusík. No tak. Nemůžu ještě ukončit video, protože už ano, tam nevíš. No, tak čus.